Všem knihovům, tady Rodev, vítám vás u nového videa u Týny s knížkou a opět, ačkoliv to říkám velmi nerada, tak po dlouhé době. Já asi to tady nebudu nějak úplně rozvádět, ale řeknu jen, že když se kumulují problémy nebo nějaké starosti nebo nějaké akce, které je potřeba vyřídit a jsou třeba trošku jako běh na dlouhou trať, tak se to většinou kumuluje všechno do jednoho místa. Takže se omlouvám tímto za svou neaktivitu. Neustále mi narůstají, já nechci říkat povinnosti, protože jsou to pro mě krásné, zábavné věci, ale videa a věci, které jsem měla udělat, které mám třeba už i rozpracované a neustále se mi to hromadí a kupí ještě spolu s těmi novými věcmi, takže se nelekněte, pokud teďka, hlavně teda nejspíš v průběhu srpna, bude trošku větší aktivita, protože plánuju i nějaké nové rubriky, celkově takovou, ne že přestavbu, ale opět takový nějaký upgrade se budu snažit, videí a tak dále, takže se nelekněte, možná toho bude v srpnu trošičku víc, ale já doufám, že si to společně se mnou užijete. V průběhu té doby, co jsme se neviděli, tak vám ukážu, co se týká přečteného, rozečteného, tři knížky. A pokud mi vydržíte nakonec videa a ne, že to budete přitáčet, tak budeme soutěžit taky o tři knížky. Takže dneska to máme vyrovnané a ano, vidíte správně, dneska budeme soutěžit o krásnou, nádhernou sérii, která je ideální na léto a doufám, že tím potěším nějakou slečnu, dámu, která vyhraje a knížky si přečte, ale nebudeme předbíhat. Napřed se samozřejmě budeme věnovat tomu, co jsem dočetla a co aktuálně čtu. Dneska se to ještě stejně jako minulý týden s knížkou, možná minulé týdny spíš, abych to řekla přesněji, bude nést ve stínu holokaustu, ve stínu Osvětimi, protože za tu dobu, co jsme se neviděli, jsem navštívila Osvětim, což možná víte, protože jsem to dávala na Instagram, dávala jsem to na Facebook. Byla to pro mě hodně, hodně velká událost. Ale ještě větší událost než Osvětim, tak byl určitě knižní sraz, který taky proběhl týden a pár dnů, tomu je tak, a tam to bylo úžasné. A chtěla bych všem ještě jednou takhle poděkovat, pokud se kouká někdo, kdo na tom srazu byl, tak bych takhle chtěla veřejně všem poděkovat i třeba budoucím všem lidem, kteří přijdou na sraz, protože plánuju srazy do budoucna. Chtěla bych vám poděkovat za úžasnou společnost, za úžasná slova, která jste mi řekli, protože to krásné, hrozně ráda vás vždycky vidím naživo. Je to pro mě, já bych řekla, taková odměna za to, že takhle jako natáčím a vidět vás, vidět fakt ty lidi, kteří se na má videa koukají, to víte, vkládáte do toho svůj čas a tak dále, je to úžasné, báječné a pro mě je to velmi naplňující. A tím, že jsme pomohli, vybrali jsme přes 7000 korun, což je úžasné, jak říkal Ondra, co já jsem to přepočítala na kastrace, tak ano, to už je kastrace a kousek, možná i dvě kastrace, tak jsme to předali Elišce, dejte nám šanci, měla velkou radost, já jsem měla radost a v tomhle opravdu cítím naplnění a nějaký takový smysl toho, co dělám a chtěla bych, pokud jako budu moct a bude mi to takhle umožněno a budu mít stále tak báječné lidi, kteří mě sledují, tak bych touhle cestou ráda šla do budoucna, abych teda kromě toho, že mám vás, jako vás takhle fyzicky, dalo by se říct na internetu, lidi, kteří mě sledují, tak já bych hrozně ráda vytvářela něco i v realitě, abychom mohli někomu pomoct, jako fakt třeba i materiálně nebo takhle. Takže víte, že jsem si vybrala takovou tu psí cestu, že teda takhle bych chtěla pomáhat hodně opuštěným zvířátkům, pejskům, tak dále, adopce, peníze, materiály a je to jako, mám docela velké plány a tím, že se teď nejspíš budou dít nějaké velké změny, o kterých vám teda neřeknu dneska přímo, až v nějakém speciálním videu, které bude nejspíš v polovině srpna, protože k tomu mám důvod, ale to se dozvíte až potom. Já bych vám to hrozně ráda řekla, ale ještě neřeknu, počkám si do té poloviny srpna a udělám o tom nejspíše speciální video, i když dneska to tady tak trošičku taky nakousnu, ale nechám si to až na potom.
tak možná i skrz to bych teoreticky mohla to nějak jako rozjíždět trošičku, takže uvidíme. Já vím, tajemná Irča, ale věřte mi, že z toho mám radost a že bych vám to ráda řekla, ale bude lepší a vhodnější příležitost na to, abych vám to všechno vám to řekla. Tak a teď už ke knížkám. Já jako první jsem dočetla Dívčí orchestr. Tahle knížka vyšla v 80. letech, jak v zahraničí, tak tady v Česku. Vyšla u nakladatelství Naše vojsko. A je to jako úžasná knížka, když to řeknu. Ano, je úžasná, ale samozřejmě strašná a tak dále. Je to taková, už bych řekla trošku, jsem jak kolovrátek, že pořád říkám o těch knížkách s tematikou holokaustu to stejné, ale v podstatě u každé cítím stejné pocity. To znamená bezmoc, velká lítost nad tím, co se stalo, velký soucit s těmi lidmi. Mám k těm lidem obrovský respekt, vážím si jich, jsou to pro mě hrdinové a nikdy to úplně nezvládnu emočně přejít jen tak, vždycky to ve mně něco zanechá, nějakou jako velkou, ne skvrnu, spíš jako velký závrt, jo, protože ty knížky jsou silné, není to tak dávno, co se to stalo, mohlo by se to stát zase a jak na konci se píše, jeden pán, co přežil, tak píše, že kdyby se to stalo v dnešní době, on teda myslel ta 80. léta, takže v dnešní době ještě 100x násobeno, tak jaké by to asi bylo, když by se mohly použít například i různé technologie, které v těch 40. letech ještě nebyly. Ať už jsou to nějaké jaderné zbraně, biologické zbraně a tak dále, jo. Takže tohle téma nejenže člověka tak nějak vyděsí tím, co se dělo, určitě vyvolá velkou vděčnost za život, že můžeme žít tady a teď. Já to tak mám vždycky, cítím obrovskou pokoru a vděk a vážím si toho opravdu hodně, protože ani nevíte, nebo doufám, že víte, jak je důležité, v jaké době, na jakém místě, do jaké rodiny se narodíte, protože někdy je to fakt otázka života a smrti. No ale zároveň tady s těmito knihami, zvlášť možná v dnešní době trošičku může přijít i ten strach z budoucnosti, protože když si to vezmeme až na kost, tak v podstatě vážně stačí jeden fanatický vůdce a ten dav, hlavně ten dav, co ho bude následovat. To bylo řečeno i v jednom velmi zajímavém dokumentu, který jsem viděla, kde byla paní, která přežila Osvětim. I když oni nám v Osvětimi říkali, že vlastně se jim nelíbí, když někdo říká koncentrační tábor Osvětim, protože Osvětim je vlastně ta vesnička a správně, dle slov paní průvodkyně, by se mělo spíš říkat jako koncentrační tábor Auschwitz a potom, že Birkenau, neboli dobře česky Březinka, ale já teda budu říkat koncentrační tábor Auschwitz, protože tak, jak jsem tam byla, tak mi to už jako ta Osvětim, i když nás to tak učí ve škole a je to známé, tak je to v podstatě špatně, takže teoreticky by se fakt mělo říkat koncentrační tábor Auschwitz, Birkenau nebo česky Březinka, že jo? Birkenau asi 3 kilometry, to asi víte, jo? Jenom Osvětim původně nebyl vyhlazovací tábor, byl to spíš tábor pro třeba vojenské zajatce. A Birkenau, Březinka, zhruba 3 kilometry vzdálené místo, to už bylo přímo postaveno jako vyhlazovací tábor, byly tam tuším 4 plynové komory, nicméně plynová komora byla i v Osvětimi a Auschwitzu a ta je právě přístupná i návštěvnosti, protože oni potom přebudovali na nějaký kryt pro Němce, pro SSáky, kdyby tam, protože že jo, potom už ke konci války tam byly nálety a tak. Já teda nejsem historik, jo, říkám to jenom, jak jsem to načetla, co nám tam říkali a co jsem viděla v dokumentech, jo, takže možná se objeví někdo, kdo mi to třeba ještě upřesní a řekne, že říkám něco špatně, což bych nechtěla, pokud se tak děje, tak se omlouvám. Já si to téma docela hodně studuju, hodně se o to zajímám, zajímala jsem se o to, dalo by se říct si i předtím, než jsem začala natáčet, ale teďka se to nějak tak rozjelo naplno, že kromě knížek se koukám i na dokumenty, filmy, i když ty filmy, třeba opět, když se vrátím k paní průvodkyni, tak chlapec v průhovaném pyžamu, podle ní je tam mnoho chyb a není to jako kvalitní film z historického hlediska, takže u těch filmů já jako laik to asi nedokážu posoudit, ale zajímám se o to, jo, takže
tak nějak možná doufám vím třeba než víc než nějaký obyčejný smrtelník, nevím, než mamka třeba, no to bylo hnusný, Jirčo, ale takže tak jo. A teď vlastně o čem jsem mluvila, no to je to, ano, to se stává velmi často, to se stává velmi často u mě. Takže tahle knížka, už přímo srdceme k téhle knížce, byla se mnou na těchto místech a jsem hodně ráda, že tam se mnou byla. Já jsem tam nedokázala fotografovat, mám z toho dne dvě fotky. A právě možná to mě trošku překvapilo. Když jsme byli v Auschwitz, tak tam hrozně moc lidí prostě fotilo, skoro všichni. Což bych proti tomu jako nic neměla. Já třeba jsem nebyla toho úplně schopná, jsem prostě nemohla. Já nevím proč nemohla jsem, měla jsem fakt blok. Ale chápu to. Ale občas to focení mi přišlo spíš jako taková jako soutěž, kdo vyfotí víc fotek, pokud možno z co nejlepších míst a úhlů a natočení. Takže když jsem byla v plynové komoře, tak se tam opravdu skoro jedna paní s pánem pohádali, že si lezou do záběru a že tady prostě je to nejlepší místo a musím tady mít volno a prostě jdem na efekt a ještě světla. Jo, to stejné, když jsme byli například v místnosti, kde po stěnách máte fotografie vězňů, kteří byli v Osvětimi a Auschwitz. Když se mi napište, jako takhle říká v Osvětimi, tak už si říkám, Jirčo, to je vlastně blbě, ale ono je to fakt tak zažité. No, asi budu, no, uvidíme, co budu říkat. Když jste v té místnosti, kde jsou na zdech ty fotky těch vězňů, tak je to velmi silné. A někteří se opravdu fotili si každý detail každého vězně a já jsem úplně si říkala, wow, k tomu všemu, že jsou tam davy, je tam hodně cizinců, takže já jsem třeba procházela s Verunkou, jsme procházeli všechny ty fotky, četli jsme si, co byly za zaměstnání, kdy přišli, kdy umřeli, většinou přežili tak půl roku, málo kdo v té místnosti přežil déle než rok a hodně často umírali v říjnu, v listopadu, na podzim, což mě překvapilo, myslela jsem si, že spíš zima byla taková, když to řeknu prostě na tu smrt, ale ne, překvapilo mě to. A my jsme teda procházeli každého jednoho člověka, který tam byl. Myslím, že nalevo to začalo ženami, končilo to muži. Když se koukáte jim do očí, do obličeje, tak je to neuvěřitelně silný, jako mrazivý zážitek. Nedá se to popsat dobře slovy, je to úplně slika vybavuju. Na ty pohledy nezapomenu do konce života. Samozřejmě v knížkách je to taky, na internetu je to taky. Když si vyjedete do Google, tak vám to hodí jako v podstatě tisíce fotek. Ale vidět to takhle přímo na tom místě, s těma popiskama a víte, kdy přišli, kdy umřeli, byly tam často celé rodiny, byly tam bratři, rodiče a teď prostě vidíte bratr číslo jedna, přežil bratra číslo dva třeba o dva měsíce. Je to, fakt mi teď běhá mráz po zádech a neskutečné, až si člověk říká, že to je fakt, jak se to mohlo stát, jak se to mohlo stát. Ty výrazy v očích jsou hodně silné a hodně jako emotivní a někdo v těch očích měl ještě takovou nějakou jiskru nebo dejme tomu stále tu naději. A třeba jste viděli i tu touhu žít, jakože to přece bude dobrý, to nějak zvládnu. A u některých to byla jen vlastně odevzdanost a určitá už frustrace. A dělejte si se mnou už co chcete. Nemůžu to teď popsat slovy. Museli byste to vidět a zažít, ale já k tomu místu mám fakt neuvěřitelnou pokoru. Jeli jsme tam s úmyslem zapálit svíčku, pomodlit se. To místo mi přijde možná trošku hodně, já nechci říct jako biznis, ale někteří lidi tam podle mě jdou na výlet, ačkoliv je to prostě hrozné. To focení bych tam hodně omezila, nebo aspoň na některých místech. A určitě jako za mě bych tam zakázala vstup malým dětem. Nemyslím třeba děti okolo jako 12, ale ty děti třeba roční, miminka v kočárku. Chápu, že třeba rodiče nemají hlídání a je to pro ně jediná možnost, ale já bych asi v tomhle případě prostě počkala, než to dítě vyroste, když to řeknu hnusně, protože mi to tam nepřišlo úplně vhodné, když tam malé děti fakt jako dělali bordel a brečeli a tahali se o hračky a tak. A ono je to normální jako v běžném životě, ale na tom místě mě to prostě nepřišlo úplně vhodné vůči tomu, co se tam dělo. No,
Takže to byla moje chvilka filozofování a teď konečně zpátky k téhle knížce. To je Dětí orchestr nás, která přenese už, úplně to tak jako, ne, to dolehlo, přenese nás teda do Auschwitz. Osvětíme, pokud chcete takhle. Hlavní hrdinka Fania, ona je to autobiografie, takže všechno, co je v téhle knižce se stalo, postavy, které to vystupují, žily. Některé teda přežily Osvětím, některé zde zemřely. Autorka podává tohle svědectví o takovém uvozovky trošku lepším životě Židů, o takových těch privilegovanějších Židech, dá-li se tomu vůbec tak říct, protože samozřejmě ani ona to neměla lehké, to jako v žádném případě, ale dejme tomu, že měla jisté výhody. Ona totiž byla členkou orchestru a popisuje tam, že jo, i osudy jejich kamarádek, žen, které tam potkala. A většinou to byli takoví ti privilegovaní Židé skrz toho, že byli v tom orchestru. Ale když jsme právě byli, když jako zpětně jako zase vrátím k té návštěvě, protože ono se to teď jako docela dobře doplňuje a ta knížka tam byla se mnou, což jsem ráda, fakt jsem ráda. Tak on ten orchestr hrál, když třeba šli Židé na smrt v podstatě, jo. Takže to byla taková, dejme tomu často i absurdita, až jako výsměch. Takže rozhodně členky, co se týká na psychiku a vlastně i po fyzické stránce, to rozhodně nebyla žádná výhra, ale byla to možná výhra oproti ostatním Židům, že měli trošku větší šanci přežít a trošku lepší zacházení v některých ohledech. No, takže ano, asi bych to mohla označit, že to byly privilegovaní Židé, no, na tehdejší poměry. Tahle knížka je hodně silná, ona je trošku těžce napsaná, nebo já jsem předtím četla vypravěčku a tam mi přišla taková jako možná čtivěji napsaná. Ze začátku jsem měla problém s trošku začíst, zorientovat se v postavách. Je to trošinku jako těžší, dejme tomu, ale hlavně druhá polovina je naprosto strhující. Je to napínavé, je to nemilosrdné, dostalo mě tady hodně osudů, hlavně teda osud jedné milenecké dvojice, nebo prostě dvou lidí, kteří se tam do sebe zamilovali. Ona teda se potom hlavně odehrává, že jo, v Březince v Birkenau, což bylo to místo 3 kilometry od Auschwitz. A dostal mě tam ten příběh té milenecké dvojice, prostě dvou lidí, kteří se do sebe v Březince zamilovali a plánovali útěk. A víc asi nebudu říkat, ale já jsem se přímo na tady tyhle dvě postavy, ono takhle, ono je to vlastně, že jo, skutečnost, vlastně historie, takže bych to mohla říct, ale neřeknu to, kdyby to někdo z vás chtěl číst, tak přece jenom by to bylo jisté vyzrazení děje, i když je to realita. A já jsem se tam paní průvodkyně zeptala na tady tyhle dva, jestli ta jména něco řeknou a ona věděla, tak jsme se o tom pobavili. A víc nemůžu říkat, bohužel, ale dostalo mě to, no. Takže Dívčí orchestr, úžasné čtení. Já bych moc chtěla, aby tuhle knížku nějaké nakladatelství znovu vydalo. Dokonce jsem uvažovala, že bych nikomu napsala, takže možná ještě napíšu, to uvidíme. Protože ona knížka nejde sehnat leda někde po nějakém bazaru nebo antikvariátu. My tu knížku, co máme doma, tak je taky jako v dost dezolátním stavu. Už mamka ji četla strašně moc krát a já jsem se teda k ní dostala až teď, ale svým způsobem to teď byla ta nejlepší doba a jsem ráda, že to přišlo právě v tuhle dobu. Takže nezapomenutelné silné čtení, příběh, který se ani nedá hodnotit, protože to jako, to fakt nejde. Ty hrůzy, všechno je to tady popsané, všechno to zažijete. A jak už jsem říkala, myslím u té vypravečky, tak často samozřejmě šlo tady o fyzické tresty, o fyzickou bolest, ale mnohdy šlo i o psychický teror, nebo téměř vždy šlo i o psychický teror, o to ponížení, pošpinění a vlastně úplnou ztrátu jako nějaké úplně minimální úrovně života. Takže je to neuvěřitelně silný příběh tady v knížce a když se vypravíte přímo na ta místa, kde se knížka odehrává, tak to na vás ještě všechno víc dolehne.
Březinka, alias teda Birkenau, po případě Auschwitz samozřejmě nebyl jako jediný vyhlazovací tábor. Bylo jich po Evropě, a nejen po Evropě, ale především i po Polsku, že jo, samozřejmě daleko více. Ale paní průvodkyně nám říkala, že Birkenau, Březinka je místo, vlastně kde docházelo k největším masovým vraždám, k největšímu masovému vraždění, kde ta koncentrace byla úplně nejvyšší. Že jo, stačí, že jenom nějak v průběhu, no teď možná řeknu chybu, protože já nevím, jak dlouho to trvalo, jak tam přišel ten transport s těmi maďarskými židy, tak to vážně byly tisíce lidí denně. Myslím, že jedna plynová komora pojala klidně i 3 až 5 tisíc lidí, ale toto berte fakt jako teďka z hlavy, jenže se mi něco zablízklo, opravdu jako šílené. Když jsme byli v té Březince, tak jsme tam šli na tu pověstnou, že jak tam přijel ten transport, a teď někdo říká, že to byl jenom doktor Mengele, někdo říká, že to nebyl jen doktor Mengele, s kterým vlastně souvisí další kniha. Někdo říká, že to nebyl jenom on, ale hodně lidí říká, že především on dělal transporty, že snad 70% a více udělal transportů, že právě on rozhodoval, kdo půjde doprava, kdo půjde doleva, komu se dá ještě šance na život. Odešlo ho na práci, ale i tak oni věděli, nebo cíl byl jasný, zabít všechny, ale chtěli někoho ještě využít vlastně k levné, k práci zadarmo, takhle, aby ještě byli tak nějak říši prospěšní, ale všichni měli jít na smrt. No a kdo šel přímo do plynu, že jo, všichni staří lidé, všechny děti, až třeba na výjimky, jako dvojčata Eva a Miriam v téhle knize. No a my jsme byli na té rampě a šli jsme tu trasu, kterou šli ti lidé, kteří teda byli odsouzeni na smrt, a šli jsme třeba kolem domu, ve kterém se zabíjela novorozeněta. Potom jsme teda došli tou trasou až k jedné té plynové komoře, což samozřejmě tam jsou už jenom trosky, že jo, tam oni to zničili, Němci, jenom nezničili tu plynovou komoru v Auschwitz, protože to předělali na ten kryt. Říkám to dobře, že jo. No, takže tam je to zničené, ale jsou tam ty trosky a je to tam, jo. Takže fakt pro mě to bylo nezapomenutelné. A třeba se tam někdy ještě vrátím, ale už bych se tam vrátila asi spíš někdy mimo sezónu na podzim, abych si právě ještě, takhle, aby tam zaprvé nebylo tolik lidí a hlavně bych se tam chtěla vrátit v dobu, kdy budu vědět jako více informací, až to budu mít ještě více načtené, takže možná teď u mě budete vídat tady knížky tohoto typu, třeba i dejme tomu nějakou literaturu faktu, protože jsem si vyhlédla pár knížek, které mě vážně zajímají. Jednu už mám přímo i doma, to uvidíte taky, protože mám hrozně moc nových knih. Já je tady ani nebudu ukazovat, protože to jsou desítky, takže já musím natočit speciální videa o tom a říkám, teď ten srpen a konec července a hlavně ten srpen bude asi velmi, velmi plodný. Tak, a já bych se možná přes toho doktora Mengele teda dostala k další knižce. Dnešní video je teda takové, které asi ještě nebylo, protože jsem, myslím, takhle se ještě nikdy nevyžila do povídání o něčem, co jsem zažila, jo. No, další kniha, kterou jsem přečetla, Děti, které přežily Mengeleho. Tuhle knížku jsem bohužel dočítala, až když jsme se vrátili z Polska. Chtěla jsem ji mít přečtenou ještě do té doby, ale nestihla jsem to, tak aspoň večer předtím jsem se koukala na dokumenty, aby třeba aspoň něco takhle. Takže jsem spala asi 3 hodiny a potom jela do Polska, ale bylo to super, dala jsem si výbornou kávu a vůbec nelituju toho, že jsem spala tak málo, protože mi to vlastně úplně stačilo v ten moment pro ten den. No, tahle kniha je psaná, je to teda taky autobiografie, vypráví to paní Eva, která zpětně popisuje příběh sebe a svého dvojčete Miriam. Oni přežili díky tomu, že byli takzvaná Mengeleho dvojčata. Mengele, pověstný anděl smrti a člověk, který ačkoliv byl zrůdný, psychopatický vrah, sadista, bestie. Pardon za ta slova, ale vlastně ne pardon, souhlasíte se mnou určitě. Tak on byl neuvěřitelně pohledný mladík, charismatický. Uměl neuvěřitelně působit na lidi dojmem, že je vlastně všechno v pořádku, že jsou pro něho důležití a významní, a uměl si skvěle hrát psychikou člověka. Nedělalo mu problém
vážně jako se tvářit v podstatě jako nejlepší přítel a pak třeba za půl hodiny toho člověka nebo skupinu lidí odvést vlastnoručně do plynové komory. Není to samozřejmě jediný člověk, SSáků takhle bylo více. A že jo, nejen SSáci, možná ještě horší, než oni byli ti dozorci, vedoucí bloku a tak dále, kteří přímo nebyli ani Němci, byly to mnohdy vězňové, třeba z Německa, že jo? No, tak. A ti byli třeba ještě horší. Ale Mengele, ten fakt měl jako, co jsem o něm zatím četla a viděla, tak měl dvě tváře a uměl si neuvěřitelně dobře pohrávat s psychikou člověka. No, on si je teda vybral, zbytek rodiny poslal do plynu. Takže Eva a Miriam byly jediné, které přežily. No, co říci, tahle knížka je trošku jednodušší, je taková stručnější, ale to jí neubírá na tom, jaký z ní budete mít jakoby hruzostrašný pocit, jo? Protože ona popisuje ty hrůzy, ale bere to tak trošku, řekla bych, letem světem. Tak to jako problítne, ale vlastně to stačí, takže takový já mám pocit, bylo to rychlé, třeba někde to určitě mohlo být více popisné, více rozvedené, ale ve výsledku to stačilo a tím, že to je takové stručnější a možná trošku strohé, tak o to možná surovější to je a zapůsobí to na vás, jo. Kromě povídání, které se čte velmi rychle, protože jsou to takové menší stránečky a hlavně to písmo je větší, takže skrz to se to čte velmi rychle, tak fakt to budete mít přečtené poměrně za krátkou dobu a tady vzadu jsou ještě fotografie, které to tak nějak bych řekla dají poslední třešničku na ten dort, no, na dort. No. A na konci potom třeba, co se mi moc líbilo, tak tady jsou poznámky paní překladatelky, které upřesňují nějaké třeba historické souvislosti nebo historická fakta, což se mi moc líbilo, protože jsem se díky tomu dozvěděla informace, které jsem předtím třeba nevěděla, takže to bylo pro mě velmi přínosné. Takže tuhle knížku budete mít přečtenou rychle, určitě je taková stručnější než třeba ten Divčí orchestr, ale přináší další příběh, prostě šílený příběh, opět, když budete číst, tak snad ani nebudete věřit, nebo nebudete chtít věřit, opět pocit vděčnosti za to, jak žijeme, kde žijeme. Takže fakt važme si toho a buďme vděční. A pokud třeba máte malé děti, tak možná tahle knížka na vás zapůsobí ještě trošku víc, protože fakt všechny malé děti šly do plynu a tahle dvojčátka měla neuvěřitelné štěstí kvůli tomu, že prostě byly dvojčátka. Ty pokusy, které dělal Mengele, v téhle knižce mi nepřijde, že by jim byl nějak tak dán prostor, říkám, je to fakt hodně letem světem. Já jsem si o tom spíš jako četla na internetu, nebo existují i jiné knižky, nebo přímo dokumenty, které se tomu věnují. Ale přijde mi, že to mohlo být napsané ještě jako krutěji a víc jako surově, jo. Že tady třeba píše paní Eva, co se stalo třeba jim, nebo co se dělo dětem okolo, ale já jsem četla ještě daleko hruzostrašnější věci právě třeba na internetu a v dalších knížkách o tom, že on třeba vážně strčil člověka do vařící vody, zkoumal, jak dlouho umře, dělal pitvy zaživa, že jo, na dvojčatech, když jedno třeba mu dal různé ampule a různé nemoci jim píchal a potom to druhé vlastně zabil a zkoumal, jak to nemocné dvojče s tím zdravým dvojčetem, jestli jsou nějak propojení, jestli třeba orgány fungují stejně. Je to šílené. Takže jako já bych klidně řekla, nebo chvilku takhle, když jsem četla, jsem chvilku měla pocit, že tuhle knížku by si teoreticky mohly přečíst i děti, jo, nebo teenagery. Tak u těch teenagerů jako ano, ale ty děti asi úplně ne, protože přece jen je to drsná knížka, ale rozhodně podle mě dobře stravitelná i pro lidi, kteří běžně nečtou a já bych ji klidně zařadila do povinné četby k maturitě, v pohodě.
Mimochodem, tahle knížka byla přímo v Auschwitz, prodávali ji tam v angličtině, ale ta obálka je dosti podobná, akorát tuším, že to byl paperback, takže pokud byste chtěli tuhle knížku v angličtině, tak si ji můžete koupit přímo v Auschwitz. Tak. Děvčí orchestr jsem tam neviděla a doufám teda, že by třeba časem vyšel v Česku znova, protože je to úžasná knížka. Tímto bych teda pro dnešní video, protože jak už jsem říkala, budete to u mě asi vídat, protože těch knížek mám už doma nějaké další a hlavně bych chtěla nějaké dokoupit, mám vyhlédnuté i právě ty literatury faktu, takže tady tohle téma u mě asi ještě uvidíte. Nicméně pro dnešní video bych teda uzavřela Auschwitz, Březinku, Polsko, Holokaust. A zase někdy příště. Jenom poslední věc, já jsem uvažovala, že bych natočila video nějaké povídací o tom, jaké to tam bylo. Ale skrz to, že já nejsem historický odborník a jsem laik a doufám, že vám tady neříkám nějaké mylné informace, říkám, snažím se to jako mít načtené, nakoukané z dokumentů, ale berte to jenom tak orientačně, jako kdyby vám prostě kámoška říkala něco takhle. Tak jsem si řekla, že nakonec ne. Já jsem původně chtěla točit přímo video z Polska, nějaké jako hudební video, dejme tomu, jehož cílem by bylo jakoby vzdát pokoru těm obětem a ve vás jako vyvolat tak nějak, že by si každý řekl, jsem vděčný za to, že žiju teď a tady. Ale říkám, já jsem tam nebyla schopna natáčet, takže ačkoliv jsem to měla v plánu, tak bohužel jsem to nedokázala. Třeba příště, až tam pojedeme někdy na ten podzim, možná příští rok, ale nevím, jestli pokud tam teda ještě pojedu, tak nevím, jestli opět možná nebudu schopna. A nechtěla jsem zase točit nějaké povídací samostatné video, protože mi to takhle přijde takové přirozenější to spojit s těma knihama, než takhle jako zase dělat samostatné video. A teď mám stejně hrozný skluz a těch videí bude hodně, jak už jsem říkala, takže takhle mi to přišlo pro tento moment lepší. Tak doufám, že vám nevadilo, že jsem kromě u těch knížek, těch svých pocitů z těch knížek, říkala hlavně své pocity přímo z toho místa, jak mi jako přijde, ale já tak nějak točím fakt, jak to cítím, takže doufám, že jste zvyklí. Tak a teď teda opouštíme toto téma. A dostáváme se k další knize. Pro mě to bylo těžké vybrat si další knížku. Chvilku jsem se zkoketovala s tím, že bych si vzala opět něco z holokaustu a tak dále. Ale řekla jsem si, Irčo, vyzmyslet něco jiného, něco úplně jiného, jako na oddech, na zrelaxování a trošku zase naběhnout do těch končin knížek, kterých tady má miliardu, které třeba teďka i hodně letí. Takže jsem si vzala knížku Ví o tobě, což by měl být thriller. Já jsem na straně 212, takže dokonce mi chybí zhruba 90 stránek. Knížka je teda nakratosí metafora, na titulní stránce ji chválí samotný Harlan Coben, můj oblíbený autor. A já se na ní velmi těšila. Těšila jsem se na ní především díky tomu obřímu překvapení na konci, které teda já stále nevím, ale už mám své teorie, ale tak myslím si, že budou špatně. Takže vám řeknu až další video. Nicméně, mě se to zatím moc líbí, je to čtivé a je to hlavně strašně zajímavé. Neoznačila bych to jako thriller, i když je pravda, že nějaké ty prvky a náznaky to tam má, tak doufáme, že to tak bude pokračovat. Nicméně zatím se mi to zdá jako takový psychologický román, který je ale fakt zajímavý. Ono ta anotace vám tolik neřekne. Řekne vám v podstatě, že je tady nějaká žena Louise, která potká šarmantního Davida a potom potká ještě úplně úžasnější jeho ženu Adele. A ano, v podstatě jde o vztah mezi těmito třemi postavami. Takový promíchaný vztah, kdy se Louisa zaplete v podstatě jak s Davidem, tak s Adele, s každým trošku jinak a hlavně z trošku jiné pozice a v podstatě se vytvoří naprosto neskutečná situace, která teda by dala zabrat asi každému z nás, kdybychom se do ní dostali, ačkoliv
Myslím si, že hodně z nás by se do ní nedostalo, já třeba ne, a určitě ne, protože jsem proti nevěře, ale už nechci zabíhat dál. Je to zajímavé a já hlavně fakt jsem zvědavá, jak to skončí, protože říkám, mám pár verzí, ale myslím si, že budou špatně. A na to překvapení se moc těším, protože já miluju překvapení v knížkách. Takže vám řeknu příště v dalším videu. Určitě jste si téhle knížky všimli, myslím si, že má hodně teď dobře zvládnutý marketing, hodně lidí čte, hodně lidem se líbí, což jako je super takhle reklama pro tu knížku a je vidět hodně i v knihkupectví, i když si myslím, že ta její doba slávy té zlaté éry už trošku pominula, že to bylo tak měsíc zpátky, ale já jsem se k ní dostala až teďka a vůbec mi to teda nevadí, protože je skvělá. Takže zatím se mi líbí moc a v příštím videu vám řeknu dobrou noc. V příštím videu vám řeknu, co na to říkám jako ve finále, ale tady napsané, ať se děje cokoliv, neprozraďte konec. A já si další video budu muset dávat pozor, co vám vlastně říct, abych tak jako trošku popsala, ale zároveň nevyzradila zbytečně moc. Těžký život booktuberů, že jo? Tak, my se dostáváme teďka k soutěži, takže většina tohoto videa byla o Polsku, jo. O Polsku, holokaustu, protože teďka jsem to tak nějak jako sfoukla, ale nevadí. Stejně za choukorem na veterinu. A soutěž. Dnešní soutěž je ve spolupráci s nakladatelství Grada, od kterého přímo mám tyto tři knížky sérii Láska podle Shakespeara. Toto je první díl, toto je druhý díl a ještě třetí díl závěrečný se na noci univerzitní. A tahle série, už možná podle obálek, tak jako poznáte, že se jedná o romantickou záležitost z Anglie, kde právě kromě té lásky je i Shakespeare, který s láskou souvisí, to mi dáte za pravdu asi. A je to krásné propojení a pro mě velmi lákavé, protože já ačkoliv klasickou literaturu nemám načtenou zas tak moc, řekla bych, že jsem v tomhle takový průměrný člověk. Jo, když tak vidím svoji generaci, no. Tak Shakespeara mám moc ráda. Shakespeara mám moc ráda, mám ráda jeho hry, mám ráda i filmy podle jeho her a to, co jsem četla, tak se mi moc líbilo. Takže Shakespeare se patří mezi ty mé nejoblíbenější autory klasické literatury. A tahle série, ačkoliv je samozřejmě pro ženy, je to beletrie, tak ten Shakespeare v ní prostě je a mně to přijde krásné, romantické a kouzelné už teď. Já jsem teda ještě tyhle knížky nečetla. No. Ale chci, samozřejmě. Ale ještě jsem je nečetla, ale i tak o ně ráda soutěž uspořádám, protože já se na ně osobně strašně moc těším a věřím, že mezi vámi je mnoho lidí, možná třeba i kluků, i když si myslím, že spíš holek, které, teda když budu počítat holky, by si ji rádi přečetly. Takže nakladatelství Grada jednomu z vás pošle celou tuto sérii tři nádherné baculaté knížky, které ale asi budete mít přečtené rychle, co jsem tak slyšela o těchto knížkách. No a co musíte udělat, abyste se zapojili do soutěže? Výherce teda bude jeden a získá všechny tři knížky, to už jsem říkala. A já bych chtěla, abyste mi do komentáře pod tohle video napsali za prvé svůj e-mail a za druhé odpověděli na otázku a ne, nebude se týkat holokaustu, protože za prvé tyhle knížky jsou fakt veselé, romantické a spíš takové letní. Takže bych chtěla, abyste mi odpověděli na otázku, jestli jste někdy zažili letní lásku. To by mě zajímalo. Pojďme si to udělat trošku romantické a já se těším na komentáře, protože mám ráda romantiku a já jsem letní lásku takovou tu klasickou asi vůbec nikdy nezažila, takže můj život je chudý a nudný, takže si ráda přečtu nějaké atraktivní historky od vás, ale samozřejmě pište pravdu a pokud jste ji třeba taky nikdy nezažili jako já, tak mi to napište a napište mi třeba nějakou událost, která se stala v létě a tu letní lásku vám nahradila. Nebo jestli jste třeba byli někdy platonicky zamilovaný v létě. Protože to já třeba jo, takže to už vlastně splňuji, tak aspoň něco. Budu se těšit na vaše komentáře, ale prosím, podle pravdy rozhodně já toho výherce budu losovat, protože já jsem hrozně nerozhodná, já nedokážu vybrat jednoho člověka, takže rozhodně neplatí, kdo bude mít více atraktivní historku, že vyhraje, ale já si to fakt moc ráda přečtu, takže čistě kvůli mně
pojďte mi udělat romantické chvilky a napište mi odpověď, jestli jste někdy zažili letní lásku a do koho jste se třeba zamilovali, jestli to není moc tajné. Jestli byl plavčík nebo někdo, nevím, jste vylezli na nějakou skálu a tam byl, napište mi. Tak a poslední věc, kterou teda řeknu v tomto videu, tak je ta, že vás mám ráda, ale tak to je, jo, to je klasika. Ne, jiná věc. Chtěla jsem vám říct, že od této chvíle, i když už to bylo v podstatě minulý týden, ale teďka oficiálně na YouTube to říkám teď, takže od této chvíle uvidíme dokdy, já doufám, že třeba už navždycky, pokud se něco změní, tak samozřejmě vám to řeknu. Pokud budete nakupovat u knihy Dobrovský na jejich e-shopu, tak kromě té slevy, která už je tam automaticky, že jo, vždycky, když nakupujete přes jejich e-shop, tak je to levnější, než kdybyste to nakupovali v kamenném knihkupectví. Ale kromě té e-shopové slevy, která je taková už jako základní pro všechny, tak můžete uplatnit ještě další slevu, a to sice 10%, když zadáte Kňánkov. No, Toníček mi to krásně teď jako hudebně ozvučil. Takže ještě jednou, jo. Když budete na e-shopu Dobrovského, uděláte tam objednávku, tak ty knížky máte levnější než v kamenném knihkupectví už jako automaticky. Ale když tam ještě zatrhnete, mám slevový kód a napíšete tam Kňánkov velkým písmem, kapslokem, tak se vám ta cena ještě sníží o 10%, jo? Takže třeba když budete kupovat 600, za 600 korun, tak budete kupovat, když tam zadáte ten kód, za 540, 60 korun, že jo, to je 10% dolů. Takže doufám, že pokud někdo objednáváte, tak vám to třeba pomůže a trošku ušetří penízky, protože knížky jsou drahé a když mám tu možnost vám to takhle jako poskytnout, tak vám to ráda poskytnu a doufám, že se najde někdo mezi vámi, kdo to využije. Takže od teďka vždycky v popisku videa to budete mít napsané, jo, 10% Kňánkov, všechno velkým, bez háčku, no spíš bez čárek nad A. Kňánkov 10% dolů a když objednáváte, tak potom pod těma položkama, já jsem to zkoušela, funguje to, zatrhnete, mám slevový kupon, nebo kód a tam to napíšete, dáte potvrdit a mělo by se to odečíst. Kdyby někdo nevěděl nebo byl nějaký problém, určitě mi napište, ale říkám, zkoušela jsem to, takže by to mělo být v pořádku. Tak jo, to teda bylo úplně všechno. Já mám radost, že takhle můžu nějakou slevu poskytnout, protože jsem už jako dlouho přemýšlela nad tím, že bych něco takového chtěla udělat, abych vám jako třeba fakt v reálu mohla ušetřit nějaké ty peníze. A tím, že to stalo, tak mám strašnou radost. Takže doufám, že to někdo z vás využije, že tam nakoupíte a použijete můj slevový kupon kód a že vám pomůže. Tak jo, to je úplně všechno. Určitě se zapojte do soutěže, dejte mi vědět, co říkáte na tady tyhle tři knížky. Pokud někdo četl knížku Ví o tobě, tak prosím, žádné spoilery, to platí u všech videí mých, nepište do komentářů žádné spoilery na knížky. Já to nemám ráda, vy to nemáte rádi, tak to nedělejme. A já se na vás budu těšit moc v dalším videu. A buďte připravení, protože koncem července a hlavně v srpnu a hlavně to typu na druhou polovinu srpna těch videí bude strašně moc. Takže já se těším a snad se to společně užijeme. Tak jo, děkuju vám, mějte se krásně, opatrujte se, hodně čtěte, ať každý den stojí za to a uvidíme se příště. Ahoj!